tak by jim to klaplo. Páni, co vy jste to za lidi? Dokud vás někdo nenachytá při lži, tak tvrdíte, že mluvíte pravdu. Ne, máme vždycky pravdu. Dnes nám jde o naftu, za takových 15 let o potravu. Plutonium. Možná, že ještě dřív. Co myslíte, že byste potom řekli lidem, kdybyste neměli nás? Kterým lidem? Jak to? Naši. Až nebude co jíst. Až budou mít studené domy a nebude čím topit. Až nedostanou do aut naftu. Až lidé, kteří hlad nikdy nepoznali, budou najednou hladovět. Co jim řeknete? Nebude je zajímat, kde to vzít, ale budeme to muset opatřit. To je dravčí morálka. Už teď jste zabili 7 lidí, Higginsi. Já je nezabil. Jeden z vás. Atwood, že? Jaký je rozdíl mezi Atwoodem a váma? Jste všichni stejný, zabijíte lidi. A tvrdíte, že jsou to jen hříčky. Ano. Ale druhá strana je stejná. Nemůžeme své lidi nechat bez ochrany. No, pěkně jsme si popovídali. Teď už to jen otisknout. Co? Víte, kde jsme. Jen se rozhlídněte kolem, odtud to půjde rovnou do světa. Všechno jsem jim řekl. Co? Co jste jim řekl? Všechno, Higginsi. Pěkný příběh s trochu špatným koncem. Ty idiote. Ty přízemní, naivní pitomče. Víš, co jsi nadělal škody? To doufám. Budeš žít jako osamělej vlk. Takhle to nemělo skončit. Vaše škoda. Turnere. Otisknou ti to? Zatím si klidně jdi. Ale běda, když ti to neotisknou. Otisknou. A jak to víš?